Takže čau lidi, mé jméno je Benzi a já vás vítám u nového videa. Jinak předem se omlouvám za to, že to nevyšlo 24. Jak jste se asi mohli všimnout, tak byla soutěž o dva Steam klíče a o dva mý plakáty. Vlastně první místo je Steam klíč a dva plakáty. A druhý místo je Steam klíč a třetí místo je můj plakát. Tak jo, a my jsme na jedné stránce, jaká nám vygeneruje jeden náhodný komentář. Já jen to tak. A já myslím, že můžeme pustit rovnou na to, dát první komentář. OK, jdeme na to. Jdeme od třetího místa, takže. Já to nevidím. Jo. OK. Gobo 4. Místa, takže první místo získává Gobo 4. Jdu ti napsat hned e-mail, já si tady vytvořím na druhé ploše textový dokument a OK, vyhráváš můj plakát a jeden Steam klíč, tak si to doufám, že si to užiješ, je malá pravděpodobnost a může ti vpadnout jako například GTA 4, GTA 5, i GTA 4 ti může padnout různý cokoliv a my jdeme, je to asi se jí refreshnout, že? Nebo nevím. No, já to každopádně refreshnu, se vložím to load comments a jdeme na druhý. What the fuck? Libovka, fuck Libovka. OK, a jdeme na druhý místo, který získá jenom Steam klíč, takže Steam klíč. OK, najzička, najzička, ne? Jinak dneska je to bez webky, takže. A jdeme loadovat komentář. Master of Gaming vyhrává Steam klíč. Hned ti si tě taky přidám, takhle. OK. Super, super. Takže máme druhý místo Master. A třetí místo získává Honza Novotný. No tak to je nice. Tak já si tě napíšu. OK. Předem se omlouvám, nebuďte naštvaní, ti, co nevyhráli. Příště určitě vyhrajete, máte se na co těžit, bude víc těch soutěží. Celkem dost lidí se zapojilo, takže tak. Pro dnešní video to je všechno. Doufám, že se vám toto vyhlášení nebo klidně můžete dát like, odběr, můžete to i sdílet, pokud budete tak hodný. A já se vám loučím a čus!